Servus a vítejte. Vysoká škola není patent na rozum. Proč o tom mluvím? Protože náš hlavní hrdina nejspíš předpokládám, že vystudoval vysokou publicistickou školu nějakou, ale přitom je úplně blbej. Chcete důkaz? Za prvý, když zavírá dveře, třískne s tím tak, že by probudil mrtvý na míle daleko. I když tady je mrtvých spoustu a neprobudil ani jednoho. No dobře, ale třískne s tím pořádně. A druhý důkaz. Máme tady nápis exit. To znamená východ. A on jde hledat nějakého otce Martina, nějakého kněze, místo aby vypadnul. Prostě blbec. No nic. OK. Jdem se podívat po otci Martinovi. Co pak to tady je? Ačka, tohle je jenom skrčení tady. Jo, tady. Cože mám? Děkuju. To je nějaká větvička jenom posraná. Já nevím, kde jsem zase. Tohle je ale hnusný. Tohle je hnusný. OK. Vypadá to, že... Kámo, zůstaň sedět. Co to? Dobrý, v klidu. OK. Co to? V klidu. V klidu, tady taky potřebuji klíč, jo? Ne, tady se nedostanu. Zasraný blesky a hromy. Počkat. Já jsem idiot, já jsem si nevzal, že ne. Já jsem si nevzal ty dokumenty. Ne, nevzal. Já ani nepoznám tvoje jméno, ale budem tě pokládat za jednoho z mé krve. Moje Pavla, doufám, že ti to nevadí. A též doufám, že se neoddáváš prázdnotě ze sebelítosti a strachu, že tvoje utrpení je větší jako utrpení jiných. Všichni to musíme snášet a ty jsi už téměř na konci. Do nebe není jiná cesta, kromě kříže. A každý člověk potřebuje jiného, který mu pomůže zatlouct klince. Jsem tu pro tebe, čekám tě. Ty vole! Počkat, já mám ale někde ten klíč, nebo nějaký klíč jsem vzal, ne přece. Hej, tak co tady mám kurva dělat, vole? Vy idioti. Moment. Já tady nic nemám, ty vole. OK. No. Nevím, jestli jdu správně. Uklidni se, ty vole. Aha, tak správně asi nejdu. I... Ne, to není správná cesta. To není správná cesta. Dobrý, nevadí. Můžeme běžet na druhou stranu, když se nic nestalo, že jo? V klidu, tady... Tady se nic neděje. Tady se v podstatě... Ty kam mám jít teda? Když tady nic...
do nějakých hej. Prdele, ty vole. Dobrý. Tady máme klíček. Vem si baterku. A co teď? To tady nebylo. Prdele, musím vyměnit baterku ještě. No, možná, že to nebylo. No, radši poběhnem trošku. Já zase nevím, kde jsi. Co to ku... Řekl jsem vám někdy, jak je tahle hra hrozná. Dobrý. Otevři ty poslední dveře. Zavři je. Zamkni. Tak nezamykej, no vole, když teda... Proč máte... OK. Nevím teda, jestli jsem zvládl všechno, nebo nezvládl všechno, co jsem měl, ale... OK. Co to je? Prdele! V klidu. V klidu. Tady to vypadá. Ale jdeme nahoru. Vylezem nahoru. Nevím sice, jestli dělám správně, ale... No, nejspíš ne. OK. Uí. Ty jsi magor. Hej, kámo. Je to vůbec k něčemu, že jsem tady na té střeše, ty vole? Hej, kámo! No, možná jo. Nejspíš... Nejspíš to bylo jenom... Přeskoč to, ty vole, dobrý. A kde byl ten žebřík, ty vole? Ne, jo, tady byl, jo, tady je ten žebřík, dobrý. Hele, slez, kámo. Ty vole. OK, vůbec nevím, jestli jsem tam nahoře měl udělat něco jiného. Teď tady... V klidu, v klidu. OK, tak jdeme zpátky. Ty vole, do... Tak, tady teda vypadá, že nic nebude. Ne, tady nic není. Tady odsud jsem přišel. Tak jdeme dál. Jdeme. Moment. FM radio cassette record. Jo. Nechci vyměnit prčic, ty vole. Tady měním baterky, ty vole, na běžícím pásu, ty vole, a úplně k hovnu. Úplně k hovnu. Tady, takže to se měl jít ven. Takže to mám jít ven. Nebo mám tady něco... Prdele, zasraný hromy. Že tady nic není, ty vole. Ne. Tudy taky. Ne. Tak já nejspíš musím na tu střechu.
Ty vole, to si děláte srandu. To si děláte srandu, ty vole. To jsem měl vědět. Kurva drát. A nebo tady mám se skočit dolů, to je blbost. No, možná, že není. Možná, že... OK. Tak. Ale se skočíme. K tomuhle tomu a jdeme. OK. Jo, to je ale... To je ale to, co jsem přišel. Já jsem idiot. Já jsem fakt blbec. Do prčic! Tak kam teda mám jít? Tyhle, to si děláte srandu. Tady... OK, tak jako... Tohle to už není sranda, ale... Tohle už není sranda, vole. Počkat. To znamená, že odsud... jsem přišel... Takže, přeskoč to, kámo. Ty jsi idiot. Tamhle odsud jsem přišel. A já teda musím skočit. Jo, tady. Aha. Aha. Hele. Nikdo za mnou nesmí jít, vole. Že jestli jo, tak se fakt poseru. No, kruci. No nic, to je super, ty vole, to je fakt super. Dobrý. Dobrý, v klidu. V klidu. Ty ve, kam mám tady? Jak to mám skočit někam tamhle do prázdna? Když myslíš, chce to pořádnej rozeběh, kámo. Ty, počkat, co je tady to zas? Co je zas tady? Co to tady bylo? Co to tady blikalo? No nic, jdeme. Uiii! OK. A teď asi... dolů, že jo? Já nevím, jestli... asi jo? To je nějaký hrampádí. Že tamhle se stejně... jdeme dolů. Seru na to. Jdu dolů. Tak. Jo, dobrý, vypadá, že seš. Počkat, ještě teda se podíváme. Radši. OK. Ty bláho. Počkat, tady je to ukládání. Moment, tak počkat, vylez ještě zpátky. Tam bude zamčeno a já jsem sem šel zbytečně. Do prdele! Já jsem takový kokot. No, nevadí. Hele, máme to uložený. Takže super, super. Udělali jsme zase nějaký pokrok. Chci dovnitř. Kurva, Martine, kde seš, ty vole? Otče! OK, měj se hezky. To prdele! Hej, to seš ty? Co ty... OK, hele, hraj si. A nic nemusí být. Co jak vím? Já už chci dovnitř. Já dovnitř nemůžu, ale... Já musím najít toho...
kněze, vole, nebo otce Martina. Do prčic, ty vole! Ty vole, tady... Jo, tak to je v prdeli, vole. Tak to je v prdeli, protože... Ale kámo, ty nejseš to, ten, koho hledám. Já se tam ani nedostanu. OK, uhni. Hej kámo, můžu ti pomoct? Nebo spíš... Potřeboval bych pomoc, kámo. Já nevím, kam mám jít. Já jsem tady prošel úplně všechno. A nic tady není. Nic tady není. Nemůžu se nikam dostat. Tady jsou... To nejsou dveře. Aha. OK. Tudy jsem ale? Ne. Jdu správně nebo nejdu správně? To je jediné, co mě zajímá v tuhle chvíli. No takhle, otevři ty dveře. Ty jsi idiot. Vždyť ale tudy jsem... To je jako jenom odsuď. Nebo jenom tam ty strany. Já jsem to asi posral. Hej kámo! Pomoz mi! Píči, co mám dělat, vole? Ti do prdele, ty kreténe! OK. Tohle není dobrý, no máme nějaký mostík, ale ten vede úplně někam do prdele. Super ty vole. Super, nevím kde jsem, nevím kam jdu, nevím kam běžím, nevím co mám dělat. A honí mě ještě nějaký pošup ty vole! No, tak vyskoč na ty posraný vole palety ty kreténe. Ty píčo, vole! Kde ses tam vzal pošuku, vole? OK, takže tady odsuď... Ne. To nebylo. Ty vole. Píči, co mám dělat tady? Ale odsud jsem přišel, ty vole, ne? Odsud jsem přišel. Takže sem nemůžu. Tady to mi nedovolí otevřít. Tady to je zamčený. Tyhle, tak co mám dělat, kurva, do píči, vole? Tenhle ten... Čekat, já se teda ale můžu dostat... Tohle je jediné, co můžu udělat, vole, že musím sem nahoru. Musím sem nahoru. Počkat, tady... Ne, tady je s tím... Já fakt jsem tady v koncích, ty vole. Já jsem tady v koncích, ale já musím nejspíš...
Já musím tudy. Jenže kam potom? Super, to mi fakt pomůže, ty vole, do píči. Tak jo, jedem. Nějakým způsobem se musím dostat sem, ty vole. Prdele, to je kokot, vole, tady ale není žádný průlez, ty vole, do toho, do píči. Tady taky neotevřu, vole. Jsou všude, vole, já vidím jenom jednoho, vole. Ty vole, jak se tam, kurva, do píči mám dostat, vole, ještě super, ty vole, tady. Vyskoč to. Přeskoč to, tak. Ty kreténe! Ty vole, já vůbec nevím, co mám dělat tady. Nebo vím, musím se dostat sem, ale jak? To mi nikdo neřek, vole! To píči, ty si kokot, vole. Tady prostě nic není, ty vole. Hej, já vůbec nevím, já jsem ztracený. Je tady. Ne. Jo, tady musím. No tak vlez tam, vlez tam, vlez tam. Ne, to asi nebyl ten správný. Ty vole, tak to mi taky nepomůže, ty píčo, vole. Děkuju, kreténe. OK. No, nejspíš. Tohle je ta správná cesta. OK, tak to přeskoču, vole. Ale já potřebuji běžet, ty vole. Jak se sem vůbec mám dostat, ty vole? Já ani nemám možnost na to kliknout, vole. Tady by mohla být někde nějaká mezírka, kde bych se mohl procpat. Ale ona tady není. Takže jsem v prdeli. To je ten idiot, vole. Tady to já prostě nevím. Tady se taky nedostanu. Jediný, co můžu, jsou tady nějaký. To prostě tady nic není, vole. Já už vím, co musím. Nejspíš teda. Vylez takhle, takhle a takhle. Tak. A takhle. Jo, jasný, pravda. Já jsem myslel, že tohle to je ta římsa, po který jsem šel, ale ona to není ta římsa, po který jsem šel. Ona to není ta římsa, po který jsem šel. Do prdele, já jsem takový kokot. Asi můžem přeskočit, ne? Přeskoč dolů, ty vole. Přeskoč dolů. Prčist, ty jsi idiot. Dobrý. Ty vole. Jo, teď zrovna, ty vole, teď zrovna, vole, se to posel... Dobrý, v klidu, v klidu. V klidu.
Jo, to bude ono. To bude ono. Tu prdol, kokot! Kokot je zasraný, kde ses tam vzal, ty mrtko! OK, běž do píči. Běž do píči, kreténe. Servám tebe, blbečku. No tak, ses tam. A jdi do prdele. Ty kreténe. Čumíš co, blbečku? Na srsi, kreténe! Plivnu ti nad nohu ještě, blbečku! Pfuj! Plivu na tebe, parchante! Dobrý, ale to nechci. Tak. No nic, já to tady nechám. Doufám, že to tady mám uložený. Doufám, že to teda tady mám uložený, protože já už fakt dál nemám na to, abych pokračoval v tuhle chvíli. No. Ale počkat, uvidíme. Jak jsem řekl na začátku, sice teda náš hlavní hrdina je úplně blbej. Dobrý, tak, jsme zatím, super. Takže, tady začneme příště, ale já jsem si řekl vlastně předchozí epizodě, nebo na konci předchozí epizody, že musím vzít ten dokument a taky jsem ho nevzal. Takže to je ale jenom prostě jsem vystresovaný, takže nejsem úplně blbej. OK, doufám, že jste si epizodu užili. Pokud jo, uděláme dost palec nahoru, odběr, komentář. Pokud nechcete, abych pokračoval, nebo já asi nechci, abych pokračoval, tak mi napište do komentářů, ať pokračuju nebo nepokračuju, ale já už jsem z tohohle toho fakt asi už vynervovaný takým způsobem, že budu potřebovat fakt asi nějaký zase nějakou hru z My Little Pony. Dejte mi prosím vědět, jaká je nejlepší hra z My Little Pony, abych se uklidnil, protože tohleto je fakt nářez. No nic, v každém případě díky moc za zhlédnutí, díky moc za každý palec nahoru, odběr, komentář. Vážím si toho, cením to a mám z toho radost, takže díky, mějte se a u další epizody servus.